Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnes se budeme věnovat jednomu německému těžkému tanku na čtvrtém týru, název PZB2, zkráceně tedy. A že se jedná skutečně o těžký tank, minimálně pokud jste top tier, tak to si můžete být rovnou na začátku jisti. Tenhle ten stroj dokáže to hodně poodrážet, ale k tomu se dostaneme postupně. Jinak tenhle ten tančík se dá zakoupit v e-shopu jednou za čas, případně nějaká desková hra něco takového skrývá nebo může skrývat kód s tímhle strojem. Takže to je k tomu, jak získat tenhle ten stroj. Tak pojďme se podívat na to, co vlastně pod tímhle názvem dostanete za techniku. Jde o těžký tank, takže nejprve dělo. Máte 47 mm kanónek s neuvěřitelnou rychlostí střelby, průbojností 55 se základní municí a 90 z goldy, alfa poškození je pak 52, přesnost 0,39 a čas zaměření 1,1. Co tyhle ty čísla znamenají? Máte brutální rychlopalku, která je relativně přesná, ale spíše na tu blízkou a střední vzdálenost. Čas zaměření je ukrutně rychlý. Penetrace se základní municí je docela bídná a z goldy vlastně také. Alfa poškození vám až zase tak nevadí, protože vy zkrátka střílíte strašně rychle. Když se podíváte tady vpravo, tak doba nabíjení aktuálně 2,1 vteřiny, 2,1 vteřiny, čas zaměření nějakých 1,12 setin sekundy, no a přesnost tedy zmíněných 0,38, 0,39. No a co se týče pancíře, tak k tomu pancíři se ještě vrátíme, podíváme se do inspektora, jak v podstatě ten pancíř efektivní je nebo není. Každopádně pancíř máte a solidní, na druhou stranu je to samozřejmě, jak to tak bývá, vykoupeno pohyblivostí. Výkon motoru 340 koní a maximální rychlost 30 km za hodinu a to opravdu jste rádi. Couvání 10 km za hodinu, opravdu velmi, velmi nedobré. Otáčení není až zase tak strašné, na těžký tank 50 stupňů za sekundu, to si myslím, že je něco, co ještě snese nějaké parametry. Ale přesto si nedělejte iluze, nikomu neutečete, opravdu potřebujete si dobře najíždět do pozic, o kterých víte, že jsou určeny právě pro vás. Posádce se věnovat nebudeme, ale vybavení ano, mám tady opravárenskou sadu, hasičák a lékárničku. Myslím si, a já říkám to i u těch ostatních premiáků, že tady ten hasičák až tak potřeba není, myslím si, že druhá opravárenská sada to jistí. Počet nábojů, nějakých 112, jestli počítám správně. Mám to rozděleno na 70 APček a 42 APCR munice. Když v podstatě si to rozklikneme, tak vidíte, že na jeden náboj potřebujete, tedy ten goldový, potřebujete 800 kreditů, takže se připravte, že můžete skončit i v mínusu. Na to, že jde o čtvrtý tier, tak je to věc docela nevídaná, ale musíte, a o tom tenhle ten tančík je, musíte být připraveni prostě vytáhnout tu premium munici, bez toho se dost často vůbec neobejdete. A za to se vám odvděčí ten tank solidním poškozením, které nastřílíte, a solidním provětráním trenek soupeřů, kteří si pořádně nadělají do gatí, až na ně budete najíždět a oni vám neuberou ani HPčko, zatímco vy je budete poškozovat každé dvě vteřiny. Nějaká technická výbava, mám tady ventilaci, mám tady opravárenskou sadu a mám tady binokuláry. Pohon dělá pro rychlejší zaměřování absolutně zbytečný. Beny z municí, netrpíte na nějaké amoreky a podobně. A dál už je to skutečně na vás, ale myslím si, že tahle ta kombinace binokuláry, opravárenská sada a ventilace, že to je tak nějak ideální na to, abyste využili všech těch pozitivních vlastností téhleté výbavy. Ještě než se podíváme na nějaké srovnání, tak jedna hodně důležitá věc, která v podstatě dělá tenhle ten stroj tímhle tím strojem, a to je preferenční matchmaking. Pro ty z vás, kdo neví, o co se jedná, tak zkrátka PZB2 bude vždy top tier. Vždy bude top tierový tank, protože jeho nasazování do bitev je maximálně do 4. Vzhledem k tomu, že je 4, tak zkrátka do vyšších nebo mezi vyšší týry nepůjde, takže vždy bude na topu a to je to, z čeho tenhle ten tank těží. Proto má tak bídnou penetraci, protože s většinou soupeřů si prostě musí poradit a proto
chodí jenom do těch čtyřek, protože na těch pětkách to už by byl ukrutný masakr. No, srovnání bude opravdu zajímavé. PZB2, DV2 německá a japonský Type 95. Vidíte, že alfa poškození není rozhodně na straně B2, stejně tak průbojnost. A dál, rychlost střelby, to je něco, kde PZB2 exceluje 27,6 ran za minutu a stejně tak doba nabíjení. A vidíte, že i DV2 je ve střelbě pomalejší. Rychlost rotace věže na straně PZ2. Sklopení dělá minus 10 stupňů PZB2, minus 10 stupňů DV2 a minus 12 Type 95. Čas zaměření PZB2 těsně nad jednou vteřinou, k tomu se nemůže Japonec ani ten druhý Němec rovnat. Přesnost je u těch všech kanonů více méně podobná, ale poškození za minutu není na straně PZB2, pozor na to. Pancíř ovšem, to je něco, kde PZB2 exceluje, jak jsem říkal, 60, 60, 55, to je hodně před těmi konkurenty, no a věž, tam je lehce za DV2. Jenže DV2 nebude vždy top tier, to ani omylem. Na to nesmíte zapomínat, když vlastně tohleto srovnávání ukazuje, tak musíte myslet na to, že na rozdíl od těchhle z těch strojů vy budete vždycky top tier, takže tímhle s tím pohledem na to nahlížejte. Maximální rychlost, ještě Type 95 je dokonce pomalejší, to musí být hrozné hrát za tenhle ten stroj. No a dohled, tam se chlapci téměř neliší. Takže hodně je to o tom, že tyhle ty stroje jsou v něčem srovnatelné, v něčem ne, ale PZB2 má preferenční matchmaking a vždy bude top tier. Znovu to opakuji, protože jedná se o zcela zásadní vlastně vlastnost tohohle premiového stroje a proto jej také mimochodem neseženete jen tak v e-shopu, protože prostě Wargaming nemá rád nebo spíš zanevřel na ty stroje, které ten preferenční matchmaking mají a už bude v podstatě vydávat jenom premiové stroje s normálním matchmakingem. Takže jak je na tom PZB2 s tím svým pancířem? Zepředu vidíte, že střílet na věž není příliš moudré, hlavně na ty kraje. Tady je to opravdu těžce penetrovatelné. Tady ta kupulka, ta by mohla jít, ale všechno je to dost na hraně, že spíše dingnete. Musíte počítat hlavně s tím, že PZB2 potkáte s trojkou a čtyřkou, zapomeňte na to, že jo, já mám pětkový stíhač tanků, nějakou T67 a ta ho rozstřílí jako nic. No ano, ale pokud bude ten, kdo PZB2 má inteligentní a nepůjde do nějaké šílené čety, tak vás zkrátka nepotká. Tady tenhle ten předek je hůře penetrovatelný, tady tahle ta plocha je penetrovatelná mnohem lépe, ale pozor, když se vám PZB2 naúhluje, tak už to začíná být celkem složité a nezapomeňte, ti z vás, kdo PZB2 budou mít, že s tímhle tím strojem se dá velmi dobře sidescrapit, podívejte se, to je prostě pro ty TD4 nepřekonatelná záležitost, protože dá se těmi pásy opravdu pohltit mnohý damage a pak vystřílet do soupeře, co se dá. Jinak ze strany opět ta věž, tam může jít o něco lépe, než v podstatě tady riskovat ty pásy, jinak nic vlastně nekouká z PZB2. No a zezadu pak je to tahle ta velká plochá část. A to budete hodně koukat, jak budete úspěšní proti PZB2. Na druhou stranu proti vám stojí dost neskušení nepřátelé, kteří například s fotkem teprve začínají a tomu odpovídá i ten jejich přístup, taktika, v podstatě neví o vašem tanku téměř nic, zvláště když není v e-shopu a nemůže si jen tak někdo pořídit, tak v podstatě se jde z očí, se jde z mysli a dost lidí už neví pak, kam PZB2 střílet. Začneme nejprve na opatství. Tentokrát, když už se na O4 dám dvě bitvy, myslím si, že od tohle týru těch premiových strojů to bude užitečné, u těch týrů 2-3 si myslím, že ta jedna bitva postačila. Takže tedy opatství, nezajedu jako klasické těžké tanky na to F2E2, počkám si tady, kdo vyjede, protože než já bych se dokodrcal někde na té dvojkové lajně tam doprostřed, tak už by bylo po bitvě. Už nám tam jdou nepřátelé.
tak na těch 400 metrů se nedá čekat nějaký zázrak a víte, že PZN se dokonce dinglo mu ústřelu. Víte, že ty odrazy nejsou nečasté, ale takhle, když získáte možnost střílet z boku do nějakého lehkého tanku, no tak to je paráda, to pářete okamžitě. To poznalo konec konců ten vzor 38. DV2, není příliš šancí něco tady prorážet, až na tu PZ38NA. Chce to ale trefit. Zkouším Goldem, ale přece jenom na jednou těch nábojů nemáte až zase tak tolik, nebo kolik se může zdát, že máte. To byly celkem marné trefy. Přece jenom DV2, sice to není nějaký opanceřovaný tank, ale ta průbojnost 90 mm. To je zkrátka nedostatečné. Zkouším pár výstřelů. Nazdař Bůh, uvidíme, jestli se nějaká chytla. Je ale důležité sledovat u tohle tanku tu rychlost zaměření a tu rychlost střelby. To je prostě úplný kulomet. A mimochodem, podívejte se, jakou pokryje plochu nebo jakou vzdálenost, pokud si zapnu binokuláry nebo pokud mám tank vybaven binokuláry, tak to rozhodně nejsou špatné hodnoty. Dobrá, posuneme to tady, trošičku si to zrychlíme, než abychom koukali pořád, jak se tady nic neděje. Nakonec DV2 vyjíždí, no a já zkouším zajít za křoví, aby mě nespotl. Tady jsem probil, to mě trošičku překvapilo. Ale Type 95, tady bych vůbec nemusel střílet gold a vězte, že u PZB2 byste to hodně měli sledovat. Konec konců to se ukáže na konci, kdy nějakých těch 5-6 goldů navíc by se náramně hodili. Tady DV2, jedna trefa. Link, další trefa, ta kadence, prostě podívejte se, jakou smršť střel produkujete, 9-2 zničená, už bych měl opravdu přebít z goldu, ale zatím se nám daří, a zatím se daří i mě 3 killy. Bojím se těch dvou artin, ale asi zbytečně, tady ještě M3 Lee, to bych také zepředu nemusel prorazit. Také další zbytečná střela, opravdu těch zbytečně vystřelených APCR-ek bylo hodně a pak opravdu můžou chybět ty náboje na konci. Zrychlím to tady, opravdu takhle nejedete rychle. Teď nevím, proč jsem se vracel, co jsem tady zamýšlel udělat. Jo, říkal jsem si, že toho M3 dostanu, ale... Tak, pustíme si tu rychlost tohohle tanku v přímém přenosu. Jestli vy se tady šinete pár kilometrů za hodinu, no tohle bylo hrozné dost. Ale byly to aspoň APčka, takže žádná škoda, SU-5 se pak o M3 postarala. ...25 kilometrů za hodinu, jak jsem říkal, těch 30 toho prostě nejedete. 26, 27, teď tam na chvilku skončilo 30, to asi muselo opravdu zafoukat vítr a ještě mě nějaký duch zezadu zatlačil. Můj plán je v podstatě dojet na ten balkónek a tam bránit cap. Valentine 2 to objel. Zkouším to za ním, ale opět, když dám tu rychlost taková, jaká ve skutečnosti je, tak než se někam dokodracáte, strašně dlouho to trvá. Prosto si to tady zrychlím, protože nehodlám tady trávit zbytečně čas s tím sledováním, jak někam jedu. No a teď taková samozřejmě zajímavá věc, když bráníte, nechápu, jak jsem se rozsvítil, ale dobře. Měl si viděl ještě tím zbytkem, tím kouskem, kde není křovíčko. Takže podíváme se na to, jak postupovat, řekněme, při resetu capu, nebo při tom, když chcete zachránit cap. Artina
po mi vystřelila, ještě jsem uhnul. A jdu tedy naspotovat oblast kolem kruhu. BT-7 Art, to je samozřejmě papírový stroj a podívejte se, jak ho pářu. Prostě to je neskutečná kadence. No a kdybych nepoužíval svůj ještě v té době oblíbený auto, jim tak vidíte, BT-7 by už byla dávno mrtvá. Hetzer, zajíždím si za křoví, aby mě nespotl. Dávám jednu ránu, druhou ránu, třetí už ale ne, čtvrtou, aspoň tohle třetí, ze čtyř, tři z pěti jsem proměnil. Ještě jednu. A už mám jenom 3 APCR-ka, 2. A samozřejmě RNG už je proti mně. No a teď je velký problém, protože s headsetem si tady můžu hrát dlouho, ale zkrátka to bych musel trefit nějak královsky s takovouhle penetrací, co mám. Zkouším si najít nějakou trefu, ale mohl bych tady asi střílet až do 0 nábojů a stejně bych nic nevymyslel. Navíc je tam ještě Valentine 2, také tank, se kterým budu mít vždycky v PZB 2 problémy, pokud tedy nestojí bokem. Tamhle SU 26, nekouká se, jdu do něj. Ještě třetí střela zničená, tahle ta Artinka, čtvrtý kill, nic to nemíní, ale na tom, že já už tady s tím stavem věcí nic neudělám, i když bych 10x chtěl. Trošku jsem doufal, že naše Artina zaúřaduje, ale nestalo se tak. Projedeme si rychle tabulku. Tankista první třídy, velká ráže. Na opatství, velká ráže to není úplně neobvyklá medaile, kterou z PZB2 budete dostávat. 1667 poškození, 4 kg a 721 základních expů. Myslím si, že to není vůbec špatné. Přece jenom s takhle pomalým tankem na střílecí téměř 1700 poškození. Poslední tabulka, protože jde o prémiák, bude to zajímavé. 34 000 mě vyšla munice, takže to, co jsem všechno vystřílel, tak to bylo za APCR. No i tak bylo něco přes 11 000, což je pořád potěšující. A číslo 2, bitva na mapě Step, která má ukázat, že hodně odrážíte v PZB 2, ale nejste neprůstřelní. Na to pozor, nemyslete si, že vás zachrání pokaždé ten pancíř, to určitě ne. Tam byla úsměvná scéna, M5 A1 Stuart naramoval BT-7. To je snad jediný tank, který kdy asi mohl naramovat. M3 Lee vidíte, že pálím goldem, protože prostě nemám čas se tady zabývat tím, jestli ho neprostřelím. Respektive, jestli ho prostřelím. Ale na nás se to tady celkem řítí a PZB2 není tank, který by odolal úplně jakémukoliv útoku. Ta 46 do mě zatím střílí neúspěšně, ale to se může relativně kdykoliv změnit. Ten Lux mě tam hodně vadí, ale zase vy jste stroj, který prostě musí to odcouvat. Protože vaše rychlost jak dopředu, tak i dozadu je katastrofální, ale alespoň zepředu máte šanci něco odrazit. T46 se znovu pokouší. M3 lidí sleduju ho tady po očku, ale mám tank, který není pohyblivý. A který dokonce neprostřelně luxe. Pořád souvám, DV2 mě tady nechala ve štychu, takže nemám jinou možnost. Ale chtěl bych tady toho M3 Lee vyrušit, protože u něj v podstatě je to takové nepříjemné ho mít v zádech. Lux, vidíte to, je to top tier v téhle té chvíli a také vidět, že může si to dovolit mnohé, ten jeho zásobníček, který sice se nabíjí dlouho a proti těm top tierům nebo proti těm
vyšším týrům už se nechytá, tak proti čtyřce samozřejmě ano, ještě Artina mě miluje. Chtěl jsem tady 95 prostřelit, ale nestalo se. Lux, jedna rána, druhá rána. Teď jsem dostal ještě od Valentine na dvě, někde ze strany, ale to mě teďka nezajímá. Sučko za dalších 112 a to už je hodně nepříjemné, teď už máme 46 HPček a potřebuji s nimi nakládat více než opatrně, když je to 5-5. Ten útok se nám tady podařilo nějak zastavit, tady ještě ta T56 GMC, jedna střela, druhá netrfila, až třetí trfila. No a teď, když jsme obrátili ten vývoj bitvy v náš prospěch, tak by se mělo začít s dočišťovacími pracemi, jenže PZB 2 není rozhodně stroj na tohleto určený. Tady to jsem přemýšlel, že bych nechal bez komentáře, vidíte, že si svištíte stěží z toho kopečka těch 29.30. No a tady uvidíme scénku, kterou chtějí všichni, kdo s FCMkem hrají, teda s FCMkem, kteří s PZB2 budou hrát, tak je potřeba si některé věci protrpět, ale některé zase vychutnat, takže 9-2 takhle ze strany AFK, to je prostě lahůdka. Víte, že 316 poškození za tu chvíli, já jsem to měl ještě zrychlené, takhle je to správná rychlost. Valentine, ještě mu dám jednu a dál už asi nic. U PZB2 je opravdu důležité, abyste si rozmysleli, kam pojedete, protože vy už se prostě nestačíte vrátit. A pak byste vašemu týmu zadělali na obrovské problémy. Ale když už se někudy rozhodnete jet, tak přes vás prostě v té čtyřce trojice nesmí projet nikdo, nesmí projet. Prostě vy jste tam jako ta tvrz nebo jako ta hráz. Tak, SU-5, jedna rána, druhá rána, on vystřelil, třetí rána a čtvrtá rána. Tohleto je distribuce bolesti. Step, no a tankista první třídy, ocelová zeď a ještě chladnokrevný za tu spoustu střel, co jsem obdržel. 976 poškození, není to taková sláva, jako to bylo v minulé bitce, i tak 4 killy, ono dost nás přežilo, takže nebylo kde to poškození více nabrat. 1010 základních expů, téměř 19 000 vyděláno, vidíte, že tolik jsem negoldil, ale přece jenom trošku ano, a zase vás to o 22 000 kreditů stáhlo, takže když by se vám podařilo vůbec negoldit, tak si můžete spočítat, že na nějakých 40 000 kreditů čistého byste se z PZB2 dostali, ale to je pouze teorie, protože ty goldy zkrátka potřebujete k tomu životu na bojišti. Poškození zastavené pancířem 775, myslím si, že je to docela solidní záležitost a obdrženo zásahu 25, PZB2 je zkrátka držák v tomto ohledu určitě. Pojďme to tedy nějak shrnout, PZB2 určitě zajímavý stroj, zajímavý svojí rychlopalkou, zajímavý svým pancířem a zajímavý omezeným matchmakingem, kde budete po každé top tier, to je sen v podstatě každého tankisty. Jenže jste pomalí, dost často si na vás nepřátelé přijdou, budou po vás střílet jenom goldy a tak ten váš pancíř nemusí vždy fungovat skvěle. Musíte si umět někam najet, protože vaše mobilita je prach bídná, nikdy se nestačíte vrátit. V e-shopu teď není, tuším, možná někdy zase bude. Osobně si myslím, že určitě neprohloupíte, pokud si tenhle tančík zakoupíte. Je tam hodně velká porce zábavy a to si myslím, že je zásadní. Dobrá, tak to by bylo úplně všechno. Já doufám, že recenze se vám líbila a že pro vás hlavně byla užitečná, pokud byste tenhle ten stroj chtěli získat. No a jako vždy budu rád, když dáte tomuto videu like nebo budete tuto recenzi sdílet, případně dáte mému kanálu odběr. No a já se budu těšit u dalších recenzí, replayů nebo na vodu s vodka. Mějte se.